Ok, tak zdraví, vítám vás nový hodaté lahty a dneska se podíváme na oznámení nového DLCčka přímo od Rockstaru. Samozřejmě se tady bavíme o novém obsahu do GTA Online, bude to úplně nový hejst, který bude tak trošku jinačí oproti těm minulým, jelikož budeme spolupracovat s policajtama. Abych vás tady napínal, ten update se bude jmenovat Clucking Bell Farm Raid. A nebude to jen tak s jakýma policajtama, bude se samozřejmě jednat o skorumpovaný policajty. Zároveň pro vás má novinku, jelikož jsme otevřeli úplně nový shop, který je kompletně domácí, jsou tam pouze lidi z Česka, se krásně domluvíte když se podíváte na ty ceny oproti Rockstarům, tak si myslím, že tady není o čem. Pokud byste měl zájem si v GTAčku trošku přelepšit, odkaz na Discord v komentářích. Nejdřív se podíváme na takové kratičký představení ze strany Rockstarů, jak nám to vlastně popsali na jejich oficiálních stránkách a pak se podíváme snímek po snímku na ten trailer. Tak začínáme tady The Clucking Bell Farm Ride Coming 7. března do GTA Online, což je vlastně za 3 dny. Tentokrát ten update nepřijeli v úterý, ale v klasický čtvrtek. Tím pádem by to mělo být jako vždycky kolem tý 10. 11. ráno už ve hře. Jako vždycky při vydání čekajte nějaký ten streameček a samozřejmě videosák, kde si všechno projdeme a postupně ukážem. No a teď už na to, co nám tomu teda řekli. Provejte promyšlený plán, jak odhalit kruh skorumpovaných policajtů v Cluckinbell Farm Raidu, který do GTA Online bude přidaný už 7. března. Když vám zavolal bývalý šéf bezpečnosti Diamond Casina, který se nyní stal důstojníkem LSPD, Vincent Effenberg. Nyní budete mít příležitost pracovat sice v neortodoxní, ale za to velice profitovou spolupráci na to, abyste ostranili nový kartel, který provozuje nějaký ten nelegální biznis přímo v Cluckinbellu u Paletobay. Zde můžeme vidět nějakou fotečku, za se dokonce můžete všimnout v těch vysících nějakých Když budeme pokračovat, pomozte Vincentovi rozlousnout případ do kořán v této akci nabité nové příběhové aktualizaci, kdy se postavíte s korumpovaným policistům z LSPD a také novému nebezpečnému kartelu, který si založil obchod a používá právě Clucking Bell jakožto zástěrku. Zde máme další fotku, naprosto nádherný policení Bravado Gantlet Interceptor a před ním typu, že to je nějaký nový typ Ferrari podle těch světel, nejsem straj jistý, ale minimálně ten zadek tomu odpovídá. Moc pěkná fotka, líbí se ten detail té vody. Každopádně jo, Bell DLC bude obsahovat spoustu nových vehiklů pro nás jakožto hráče k získání a kastomizování, včetně pro tohle policejního braváda. A tady důležitá informace, tato aktualizace bude dostupná 7. března pro všechny hráče na konzolích PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series XS, Xbox One a počítač. Nebudu kecat, teď mě fakt docela zarazilo, že to je ještě stále na old geny a nedokážu si odhadovat, do jaký míry chtějí tyhle DLCčka pušovat na PlayStation 4 a Xbox One. To hlavně neberte nějak špatně vůči vám, kdo na těchto konzolích hrajete, jenom mi přijde, že podle těch obrázků a videí prasil těch dvou konzolí, že to GTAčko je trošku náročnější, než by mělo být a občas ty konzole prostě už nezvládají. A s dalším novým a novým kontentem, který bude předávaný na tyhle konzole, nevím, nevím, jak si s tím poradí. Kdyby jsem já hrál na těchto konzolích, tak bych radši preferoval mini updateů, ale plynulo z hry, než nový auta a histy a k tomu ale 10 FPS a prostě když jedu po městě, tak mi mě půlka města zmizí. Ok, to bylo všechno Dělat těm informacím od Rockstaru a můžeme se podívat na ten oficiální trailer. Jo, Bohužel nemůžu pustit, ale jak jsem říkal, projedeme si všechny snímky jeden po jednom. V tom není žádný problém první sekundě tady můžeme vidět krásný záběr právě na ten policení gauntlet. Moc hezký auto, budu používat jednoznačně. Následně si můžeme všimnout Jimmyho, což je vlastně syn hlavní postavy Michaela, který tam sám něco dílo, něco tam proskoumáváme a budeme se s ním bavit určitě o zajímavých tématech. Jelikož pokud si pamatujete, tak Jimmy v single playeru, v single playeru vlastně lince, nebyl vůbec proti nějakým omamným látkám, právě naopak, dokonce nás tam i trošku jako, no, trošku nás pošmelil. Když jsme hráli za Michaela, tak jsme si užili takový menší tripíček. Díky našemu synovi, který nám klasicky něco hodil do pití. Pak tady máme screen, kde už se jako celá skvada čtyři lidí bavím právě s tím Vincentem, který tenhle ten update bude vlastně celý doprovázet. Záběr z kde se nám připravují kuřátka, nějaký další povídání o čef a bezpečnosti Vincenta. Tady si můžeme povšinout, že součástí tohle hejstíku bude i vlak, kde těm borcům, co má jako zástěrku Klakinbel, převážejí zásoby. Tady ukázka, jak to vlastně bude probíhat už v průběhu toho hejstu, kdy my tam najdeme na motorkách a budeme nejspíš muset získat tady ten trak. Potom tady máme asi půl segment, kde naše postava vytrhává nějaký kabel za ta, takže předpokládám, že budeme muset asi sabotovat nějaký dovážky. Tady můj oblíbený záběr na nový Jeep, který se tak jako hezky mračí. Tady auto se mi fakt mega líbí a doufám, že ho přidají hned day one v tomhle updateu. Předávání zboží s nějakýma neskorumpovanýma policajtama. Další ukázka Jeepu s expozí a dokonce tím novým policejním gauntletem. Ten záběr je docela překvapil, jelikož tady ukazuje, že součástí tohohle hejstu bude dokonce i super jachta. Nic víc to asi nepoznáme, jenže my budeme vlastně naloděný na té jachtě a nějaký policajti nebo mercenaries po nás prostě půjdou. Předpokládám, že zde budeme právě muset získat nějaký ty dokumenty, které budeme předávat těm policajtům. Tady další moje oblíbená senka z tohoto traileru, Vincent v autě, prostě to je takový OG, miluju ho. A pak už tady máme jenom auto, Grand Theft Auto Online, Clucking Bell Farm Raid, 7. března. No a to jsme asi měli? Takže tady máme vlastně takový první DLC, kde budeme spolupracovat s policajtama na vyšetřování a dopadení někoho, kdo nedělá úplně legální věci. Za mě jednoznačně fajn změna, není to v pořádku stejný, tady přijet, vykradnit tuhle banku, jít zpátky a straj ale konečně něco, z čeho bude mít zároveň prachy, tak zároveň požitek. To se mi například líbí u toho jistu s Franklinem, že to není právě jenom tady ten stejný scheme, který oni rockstáři opakují dost a dost častokrát, ale je to něco originálního a samozřejmě tam vrací zpátky postava ze single playeru, takže tím o dost plus. No nic se budu vás obírat o váš drahocený čas. Děkuji moc nápadně, že se koukali, se vám líbilo a nějak vás informovalo, budu velice rád za a my se a se do dalšího. Sám Blachty, u videa. Čau, čau.